a ten jsem zonil zo v Pančicách, jen obchod začinil. A to bylo v privátnych rukách a tam jsem nedoměl a jsem tam s nimi řečal a se učinil, že já tam jednu filiálu zatvářit. A to bylo konc 90. leta. My jsme pončes po pohodžoch jsme započali šetvářit. Jsem pon spočatk Mirca, alebo konc spočat Mirca je bylo v Pančicách pre jednu filiálu učinil. A tak, že ja z najmenšia najprejmo zase všetkých přistajnách mohl plne zasadiť. My sme pon zase na ten množstvo přišli, ktoré sme do toho nimale měli, also do převrota, chceme tak rec. A to je poprom jedné stroje množstvo bylo, s tým je môj dere obkladec, moje rumnosti sú to čo dali a moje park mašinov, s tým sa ja môžu to dere obdívať, to je čo dere bežalo.